Tak dámy a pánové, pojďme do druhé části. Já předám slovo panovi Žákovi ze společnosti Skanska, který se podělí o své zkušenosti a pak bude hnedka následovat prezentace metroprojektu. Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já to vyzkouším. Takže moje jméno je Josef Žák, já vlastně mám na starosti ve Skansce použití informačního modelování pro dopravní stavby a současně přednáším na ČVUT, takže vy ode mě uslyšíte vlastně druhou prezentaci v tom bloku Správa Data Facility Management. A teda v té první prezentaci já bych vám rád vlastně přiblížil, jakým způsobem Skanska pracuje s tématem informačního modelování z pohledu zhotovitele. Bylo tady řečeno, ta laťka je nasazena vysoko, bylo řečeno, že o Skance se ví, že vlastně Skanska s použitím informačního modelování nejlepší na trhu. Já doufám, že tohle tu laťku nesklamu, zkusím vám potvrdit, že tomu tak opravdu je a že vlastně máme zkušenosti nejen ze zahraničí, ale máme zkušenosti s českými projekty dopravních staveb. Já jsem rozdělil tu prezentaci dvou takových bloků, kdy budu v úvodu mluvit o zkušenostech ze zahraničí a vlastně vůbec, jakým způsobem ten informační model používáme a aplikujeme na procesy výstavby. A vlastně ten druhý, řeknu takový blok té prezentace, tak jsou konkrétní příklady dopravních staveb a projekty realizované v České republice. Zkušenosti v zahraničí, Skanska, můžeme říct, že vlastně dnes má celosvětově desítky BIM projektů. Myslím si, že dneska můžu říct, že i to číslo se blíží stovce. Ty projekty jsou, už to bylo zmíněno na začátku, že vlastně informační modelování BIM se netýká pouze dopravních staveb, týká se také pozemních staveb. A takže vlastně ty zkušenosti jsou jak z pozemních staveb, kde já jsem tady vybral tři z nich. Prvním je vlastně multifunkční areál v městě Trondheim v Norsku, výstavba vlastně nákupního centra a bytové výstavby. Druhým je developerský projekt ve Finsku, třetí je vlastně projekt nemocnice Nová Karolinská ve Švédsku. My vlastně o těchto těch projektech vy se můžete dočíst i na internetových stránkách, máme tam uvedené vlastně ty jednotlivé projekty a detaily, jakým způsobem to informační modelování bylo použito pro dané stavby. Co se týče dopravních staveb, já jsem tady vybral tři z nich. Prvním je dálnice A1 v Polsku, takže vlastně zkušenosti s informačním modelem pro design and build projekt v Polsku. Druhá stavba je silniční okruh okolo Londýna, M25, a třetí stavba, už vlastně dneska zmiňovali kolegové, Crossrail Project, takže vlastně Crossrail, železniční spojení napříč Londýnem z východu na západ. Je to projekt, my jsme byli vlastně v neděli a v pondělí jsme se na tom projektu byli podívat. Řeknu, velice zajímavý, jakým způsobem vlastně Britové přistupují k informačnímu modelování. Tím, že u nich je vlastně požadováno, že instituce přímo financované ze státního rozpočtu mají povinnost připravovat projekty s použitím procesů informačního modelování. Takže vlastně řeknu, je to celá řada zkušeností, který nám se vlastně daří sdílet pomocí takzvané Skanska Global BIM Expert Group. Takže máme vlastně nástroj na to, že ty zkušenosti, které čerpáme jak ze světa, tak doma, tak vlastně navzájem můžeme sdílet a radit se vlastně o konkrétních aplikacích a použitích toho informačního modelování. Tady už jsou příklady staveb z České republiky. Jedním z těch projektů realizovaných Skanskou s použitím informačního modelování je projekt Riverview na Vltavském nábřeží tady v Praze. Druhou vlastně stavbou je ředitelství Skansky, taktéž vlastně realizované s použitím informačního modelu. Ono je vždycky, myslím, zajímavé, vlastně můžete nějakým způsobem třeba přijmout moje pozvání, kdy vlastně můžeme si dát schůzku v budově, která byla realizovaná s pomocí BIMu, můžeme se tam vlastně ukázat, jakým způsobem ten model vypadá, jaký bylo třeba použití, jak pro výstavbu,
tak vlastně pro přípravu té projektové dokumentace developerského projektu Skansky. Současně probíhající projekt, projekt, který je vlastně na počátku výstavby, je projekt 5 na Smíchově tady v Praze, takže zase vlastně nějakým způsobem možnost sdílet tyhle ty zkušenosti třeba na reálných stavbách a ukázat si to konkrétní použití. Já budu ke konci prezentace mluvit o dvou projektech dopravních staveb, kde my vlastně dneska používáme informační modelování. A je to projekt R4 rychlostní silnice Skalka, křižovatka 2/118 a projekt modernizace železniční stanice Česká Lípa. Informační model, jakým způsobem my se vlastně na něj koukáme. Mluvili jsme hodně o BIMu jako o procesu. My teda používáme ten informační model, což z našeho pohledu je databáze, se které my vlastně tvoříme, nebo máme v ní údaje o materiálech, výměrech, prostorách, ale také o času, nákladech, údaje o subdodavatelích, můžeme říct třeba i údaje o záručních podmínkách, nebo řeknu třeba nějakou hodnotu životnosti. Tak, a máme tedy informační model a řeknu, ono samozřejmě potřeba nějaká znalost nejenom modelování, ale vlastně stavařiny k tomu, aby takový kvalitní informační model vzniknul. Ale my vidíme vlastně především použití toho informačního modelování v těch jednotlivých aplikacích, to znamená, jakým způsobem ta data používáme a jaké jsou vlastně výhody a přínosy toho, že ten informační model máme k dispozici. A řeknu, máme vlastně definováno takových 10 základních oblastí, kde vlastně informační model používáme. Já můžu říct některé z nich, detekce kolizí, výkazy výměr, už bylo dneska zmíněno, koordinace, 4D plánování, jsou to vlastně ty témata. Já si myslím, že je velice dobře vlastně, jak se ty témata opakují, tak je vlastně vidět, že se bavíme o tom stejném a že vlastně ten proces přípravy toho informačního modelování má stejné cíle, jak pro projekční firmy, tak třeba pro zhotovitele a měl by stejně tak mít pro správce a investora té stavby. Jedním z těch, řeknu, velice důležitých aplikací informačního modelování pro nás jako pro zhotovitele jsou výstavbové technologie. 3D řízené stavební stroje, GPS nebo teda totální stanicí navigované stavební stroje, kde my vlastně jsme s pomocí toho informačního modelu a s pomocí těchto výstavbových technologií schopni dosahovat vyšší přesnosti při realizaci těch staveb. Takže máme vyšší přesnost, současně i vyšší vlastně efektivitu těch stavebních strojů, nižší náklady na geodetické práce a to, co si myslím, že je neméně důležité, je vůbec snížený pěší pohyb osob po staveništi, takže vlastně benefity v oblasti bezpečnosti a organizace zdraví při práci. Vy tady můžete vidět na obrázku jeden z, vlastně z graderů, který je vlastně osazený metodou GPS. Současně vlastně používáme to informační modelování k tomu, abychom si kontrolovali přebíranou projektovou dokumentaci a detekovali kolize. Takže vlastně ten 3D model, řeknu, používáme nástroj k detekci kolizí. Vy můžete vidět tady dva příklady těch kolizí. Jedním jsou takzvané tvrdé kolize, kde vlastně definujeme na té stavbě, řešíme ty problémy předtím, než se nám na té stavbě stanou. Takže tohle je vlastně sloup signalizačního zařízení v kolizi s kabelovodem, s vedením nízkého napětí. Zase vlastně problém, který bychom pravděpodobně na ní narazili na stavbě, museli bychom ho tam složitě řešit, protože přesazení sloupu signalizačního zařízení není tak jednoduchý, takže bychom si pravděpodobně zase museli vrátit do té konstrukce a tak dále. Měkké kolize, to znamená ten informační model, používáme k tomu, abychom si prověřili technologie výstavby a vůbec prověřili si třeba i ochranná pásma. Tady na tom obrázku vy můžete vidět štětovnice, můžete tam vlastně vidět pilotáž, technologie výstavby základové jámy podjezdu, jsou tam taktéž vidět kotvy vlastně včetně kořenů a takhle vlastně řeknu prostorově složitá úloha, tak v tom informačním modelu se nám velice snadno ověří ta technologie výstavby v tom smyslu, že vlastně jsme si tady je prověřeno protlak plynovodu a měkké kolize, to znamená nejenom vlastně, jestli ten protlak koliduje s těmi prvky té výstavby, ale jestli vlastně ty ochranné pásma třeba nezasahují do té pilotáže nebo do kotev.
Současně vlastně my umíme používat technologie, které nám umožňují generování přesných výkazů výměr a současně sledování, monitorování vlastně průběhu výstavby. Vy tady vlastně vidíte některé výstupy z laserového skenování, jsou to vlastně tohle model na stavbě R4 Skalka křižovatka 2/118. Tady vlastně máme model připravený vlastně i pasport z toho stávajícího stavu pro tu druhou stavbu, pro modernizaci železniční stanice Česká Lípa. A vlastně my tedy pomocí nástrojů, technologií a pomocí toho informačního modelování jsme schopni vlastně přesněji vykazovat a přesněji si vlastně definovat i sledování průběhu výstavby. Tady je laser scan vlastně pořízení, není to fotka, ani jeden z těch dat, jsou to mračná bodů. Laser scan kubatury štěrkového materiálu. Tak, ta druhá část té prezentace je teda zaměřená na konkrétní projekty realizované v České republice a to si myslím, že je vlastně jedna z odlišností Skansky, že vlastně ty zkušenosti má nejenom ze světa, ale že i tady v České republice, jak jsem ukazoval, vlastně pro pozemní stavby i dopravní stavby, dneska máme takzvaných 7 projektů, které byly realizované s pomocí použití informačního modelování. A tady uvidíte dva z nich, dvě dopravní stavby. Pracujeme tím způsobem, že vlastně pro každou tu stavbu my definujeme BIM koordinátora. Ten BIM koordinátor má vlastně na starosti použití toho informačního modelování pro ten daný typ nebo pro tu konkrétní stavbu. V případě R4 je to Dana Marková, ty aplikace vidíte vlastně vypsané v jednotlivých bodech. Zde jedná se především teda o 3D řízení navádění stavebních strojů, to znamená ten informační model je vlastně tvořen za tímto účelem. Kontrola kolizí, návaznosti a úplnosti projektové dokumentace, on je vlastně i řeknu z principu použití a procesu práce s tím informačním modelem, tak nám vlastně vychází jak kontrola kolizí, to znamená, my vlastně ten informační model, který k jehož přípravě projektant poskytuje podklady, je dále vlastně tím koordinátorem distribuován geodetické firmě, ta připravuje podklady pro řízení stavebních strojů, následně vlastně ty podklady zase se dostávají zpět k tomu BIM koordinátorovi, který vlastně prověřuje kolize tého jednotlivého stavebního objektu, té části, a současně vlastně i tímto způsobem kontroluje projektovou dokumentaci, protože se nám stane, že se dostaneme na místa, kde třeba ta projektová dokumentace nemá příčný řez a musíme vlastně v rámci toho informačního modelování tu oblast dořešit a domodelovat. Sdílené úložiště dat, máme vlastně cloudové úložiště, kde tedy správcem, dneska vlastně na to byl dotaz, kde správcem toho modelu pro použití z pohledu zhotovitele je ta zhotovitelská firma a současně vlastně rozděluje i role pro editaci, pro připomínkování, pro úpravu toho modelu těm jednotlivým vlastně účastníkům na té stavbě, kteří to informační modelování používají. Tady můžete vidět jeden z modelů, jedná se o přidruženou komunikaci druhé třídy. Je to technický model, je to model, který vlastně my používáme k řízení stavebních strojů. Tady je vlastně nahraný ten informační model do kontrolní jednotky v kabině strojníka, v tomto případě dozoru. A vidíte, že vlastně my jsme schopni tu stavbu, která je liniová stavba, pozemní komunikace, železniční stavby, jsou geometricky velice složité konstrukce, to vytyčení na stavbě je náročná úloha, takže my vlastně tímhle tím způsobem jsme schopni minimalizovat geodetické práce a používat vlastně ten model k řízení stavebních strojů na stavbě, zvyšovat si přesnost a efektivitu těch stavebních strojů. Vidíte tady, že se jedná teda o přidruženou komunikaci, je tady včetně vlastně modelování armovaného svahu, včetně svahů, napojení na sjezdy, odvodnění a tak dále. Takže řeknu opravdu reálný model, podle kterého stavíme. Druhým příkladem dopravní stavby je stavba železniční stanice
nebo modernizace železniční stanice Česká Lípa. Projektovým nebo BIM koordinátorem v případě této stavby je Tereza Konečná. My vlastně s touhletou stavbou jsme, řeknu, někde kousek za začátkem, kdy se nám podařilo, řeknu, velice dobře nastavit spolupráci se společností SUDOP Praha. A v rámci té spolupráce my jsme udělali dva, řeknu, velice důležité kroky a myslím si, že i důležité kroky třeba i pro český trh. V tom smyslu, že jsme si vlastně definovali, co to BIM je, takže máme vlastně technické požadavky na obsahové technické požadavky na to, jakým způsobem informační model vypadá ve fázi, řeknu, realizační dokumentace. Druhý ten prvek, tak jsme si řekli, nebo definovali jsme si, jakým způsobem se budeme, řeknu, k BIMu chovat. Takže vlastně máme definovaný takzvaný BIM protokol, kde říkáme vlastně, komu patří autorská práva, jakým způsobem budeme s tou dokumentací, s modelem informačním dále nakládat, kdo může vlastně rozšiřovat projektový tým, jakým způsobem ho budeme prezentovat a co bude obsahovat. Tak. Takže jak jsem říkal, jsme někde za začátkem, v případě této stavby, ta stavba je ve výstavbě, ono platí to, co jsem říkal na začátku, jak pro pozemní stavby, tak třeba i pro dopravní stavby, kdokoliv, řeknu ze zájemců, z pohledu investora vždycky má možnost nás třeba oslovit a tyto stavby navštívit, my vám můžeme ukázat, jakým způsobem pracujeme s informačním modelem a s těmi technologiemi na stavbě. Dneska vlastně my používáme ten model pro koordinační schůzky i třeba před okamžikem, než ten informační model máme pro tu danou část přebranou, protože vlastně řešíme konkrétní vlastně niance té projektové dokumentace, value engineering ve smyslu, že se třeba hledají lepší řešení té dané stavby. Máme tady vlastně použití pro toho informačního modelu předpokládáme vlastně i po té následné fázi po realizaci, to znamená příprava digitální dokumentace skutečného provedení stavby s použitím informačního modelu a geodetické digitální dokumentace skutečného provedení stavby. Tady jsou vlastně obrázky z té přípravy informačního modelování, který teda pro nás připravuje SUDOP Praha. Vidíte, že vlastně konstrukce, jako je podchod, v tomto místě je výpravní budova, to znamená výtahová šachta, vlastně přístup z té výpravní budovy do podchodu. A řekněme, opravdu se bavíme prostě v rámci toho informačního modelu a zpřesňujeme tu projektovou dokumentaci. Bavíme se o jednotlivých konkrétních věcech a tak, aby jsme si je promítli do modelu, můžu říct třeba prostupy kabelovody a tak dále, jsou opravdu detaily, které my v tom modelu dneska řešíme a chceme mít obsažené. Takže děkuji za pozornost. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaký dotaz na pana Žáka. No. Já bych se jenom zeptal ještě k tomu, vlastně k tomu BIMu, tak jak vy ho užíváte, to, že máte 3D modely, vlastně, který si zpřesňujete, používáte 3D na jakoby navádění strojů, to je v celku věc, kterou asi každý ten kontraktor dělá, ale ten BIM v tom pravém slova smyslu celého toho procesu se zahrnutím investora, smluvního managementu a tady těch věcí, ten předpokládám, že nefunguje, protože není nastavený právě na straně toho investora, nebo mýlím se, na těch stavbách v té České republice. Jo, já si myslím, že určitě tady stojí vlastně za zmínění to, že my vlastně si připravujeme ten informační model v okamžiku, kdy začínáme s realizací té stavby, je vlastně pozdě. Jo, on by ten informační model měl být vlastně připraven už dávno vlastně v rámci té projektové dokumentace, začít někde, že jo, odzadu, opravdu od vyhledávací studie, to určitě to, na co narážíte. A my bychom samozřejmě velice rádi, kdybychom si ten informační model vlastně, když začínáme s tou stavbou, tak mohli použít k tomu, abychom si vlastně naše technologie výstavby simulovali a nemuseli vlastně v této fázi vlastně řešit jak harmonogramy s použitím stávající projektové dokumentace, jo, tak vlastně převzít si model, na kterém vlastně si tyhle ty technologie použijeme. Jo, takže tohle si myslím, že určitě kam jste mířil. Co se týče těch 3D řízených stavebních strojů, my, protože vlastně pracujeme s modelem, jedná se vlastně, jo, stačí takhle, jo, dobrý.
Pardon, já měl pocit, že Pavel Růžička míří trošku někam jinam, takže já to doplním ten dotaz. Tady paradoxně u nás může dojít k tristní situaci, kdy tedy dodavatelské firmy budou mít funkční BIM modely a ty klienti, kteří budou přibírat tu stavbu, nebudou absolutně připraveni na to, aby je přebrali a používali pro tu údržbu a vlastně pro provoz té stavby, protože prostě s tím nezačnou. Vy vlastně ten dotaz podle mě směřoval k tomu, co s tím BIM modelem vy potom uděláte, když skončíte. Máte investora, který to od vás převezme, který je schopen s tím pracovat? Že mě pan Růžička kýval na to, že jsem měl pocit, že ta otázka směřovala tímhle tím způsobem, že jsme se nějakým způsobem shodli na té odpovědi. Ale tohle, na co se ptáte, si myslím, že není jako úplně účelem ptát se vlastně Skansky. Jestli řeknu, Skanska tady není o toho, aby řešila celý ten životní cyklus, ale možná, že tohle, co vy říkáte, je spíš apel, řeknu, na státní správu, na MD, na ŘSD, na SŽDC, vlastně jakým způsobem k tomu vlastně přistoupí. Jo, a jakým způsobem vlastně s těmi daty se dále pracuje a že je tady možnost ty technologie používat a někdy možná třeba nevyužitá. Jo, je to tak. Samozřejmě v 2D, jo, nám jde o to, abychom zpracovali přesně, kvalitně a ve Skansce celosvětově, já opravím Pepu, jsou přes stovky projektů, někde je to téměř provinností pro všechny design a build projekty a my samozřejmě v České republice pokulháváme, ale máme obrovskou inspiraci od našich kolegů, takže nám i stojí za to si prostě ty věci udělat, abychom mohli pracovat efektivněji a pokud klient chce 2D, dostane 2D, tak je to stejně ve světě. Je to i prostě v Americe. Dělá se obrovský třeba most za několik miliard. Pokud si municipalita nepřeje těch 8 modelů, v kterých oni to mají, tak jim to prostě odevzdají. Jo? Samozřejmě ideální je ta spolupráce tak od toho začátku, ale říkám, ten tlak na tu výkonnost, kvalitu, cenu, bezpečnost práce u nás je obrovský. Já to možná ještě jenom i doplním tím, že si myslím, že i ten dnešní kulatý stůl je vlastně od toho, aby jsme se o tomhle tom pobavili, co se týče dopravních staveb. Co se třeba týče pozemních staveb, tak tam je to jednodušší. Že? Tam vlastně my, jak jsem ukazoval zkušenosti s pozemními stavby, tak vlastně řeknu ve vztahu soukromý investor, zhotovitel a vlastně následní správce, tak se v rámci smlouvy o dílo jednoznačně prostě můžou domluvit na tom, že budou používat informační model, řeknou si vlastně, o co se jedná a takovým způsobem ho připravit a pak následně ho přidat i pro, nebo předat pro použití ve facility managementu. Tak jo, než předám slovo dál, já bych vás chtěl poprosit, kdybyste se mohli zamyslet, až skončíme, tak ještě vám dám pak doplněna jeden dotaz. Jaký si myslíte, že by měl být závěr této diskuze a jaký by měl být doporučení ARI vůči rezortu dopravy? A to nejen ministerstvu, ale vůči ŘSD a SFDI. Co by měl být další krok? Pokud tady prezentujeme, že dodavatelé mnohdy s tímto systémem pracují, jaký by měl být naše doporučení, co by, pokud se zástupci státu rozhodnou s tím systémem nějak nakládat, co by mělo být jakoby další krok třeba, nebo jaký by měly být další tři, čtyři kroky, které pak do budoucna můžeme spolu rozvíjet. Já jsem řekl, že toto je taková první ochutnávková akce, kdy si ukážeme, co v podstatě umíme, co se dá, ale je důležité se shodnout na tom, co by mělo být, jaký měly být další kroky. Tak jo, tak se nad tím zamyslete a já vám předávám slovo.